Terezie Mandáková, genetička působící ve výzkumném centru CEJTEC Masarykovy univerzity a na tamní přírodovědecké fakultě. Je mezinárodně uznávanou vědkyní v oboru cytogenetiky rostlin. Ve svém úspěšném grantu se spolu se svými kolegy z výzkumné skupiny Martina Lisáka a americkými kolegy z Washington University a Missouri Botanical Garden zaměřila na studium genomu lničky seté. Lnička setá neboli Camelina sativa je rostlina z čeledi brokovitých, blízce příbuzná modelovému druhu syničku rounímu. Camelina je starověká olejnatá plodina, která se v Evropě pěstovala již 4000 let před naším letopočtem. Během minulého století byla Camelina téměř zapomenuta, ale v současné době se jí navrací zašlá sláva, a to především v Kanadě a Spojených státech díky unikátním vlastnostem jejího oleje a také její odolnosti vůči suchu, což je v kontextu měnícího se klimatu velmi žádaná vlastnost. Lničkový olej extrahovaný ze semen má velmi vysoký obsah vitamínu E a omega-3 nenasycených mastných kyselin. Tyto dobré tuky jsou nezbytné pro zdravé fungování buněk v našem těle a vedou například ke snížení rizika srdečních chorob. Lničkový olej je stále populárnější jako obnovitelné průmyslové palivo. Rostlina je známá také velmi dobrou odolností vůči suchu, díky které ji lze pěstovat téměř všude. Nacházíme se v pěstební komoře, takzvaném fitotronu, který poskytuje ideální pěstební podmínky nejen pro lničku setou, ale další rostliny z čeledi brasikáce. Genom lničky seté hexaploidní skládá se ze tří různých subgenomů, podobně jako genom řepky nebo pšenice. Naším cílem bylo odhalit evoluční historii lničky seté, tedy popsat strukturu a vznik jejího genomu a identifikovat rodičovské druhy této hexaploidní plodiny. Zajímala nás také struktura genomu dalších příbuzných druhů rodu Camelina a mechanismy, jakými se tyto genomy v průběhu evoluce měnily. Terezie Mandáková se svým týmem analyzovala strukturu genomu lničky seté a příbuzných druhů s využitím nejmodernějších cytogenetických metod. Klíčovou metodou bylo malování chromozomů. Tato metoda je běžně používána v cytogenetickém výzkumu živočichů a člověka, ale jen několik vědců na světě ji používá pro studium rostlinných genomů. Metoda je založená na podobnosti mezi genomy modelového druhu huseníčku s jinými druhy z čeledi brukovitých. Cytogenetické mapy, vytvořené Terezií Mandákovou, byly použity jako základ pro skládání genomů nebo specifikaci konkrétních genetických struktur a přestaveb. Chromozomy lničky seté byly nabarveny pomocí různých fluorescenčně značených sond, díky nimž můžeme rekonstruovat strukturu těchto chromozomů. Kombinací různých molekulárně cytogenetických metod se nám podařilo identifikovat strukturu genomu různých diploidních a polyploidních Camelina druhů. Diploidní druhy Camelina neglecta, hispida a laxa vznikly z původního ancestrálního genomu se 7 páry chromozomů. Redukce chromozomového počtu z 8 na 7, stejně jako pozdější redukce ze 7 na 6, byla doprovázena řadou strukturálních přestaveb, především translokací. U některých chromozomů se nám podařilo identifikovat mnoho po sobě jdoucích drastických vnitrochromozomových přestaveb, takzvaný chromozom shattering. Podobný proces je známý jako chromotripsis a byl pozorován v lidských nádorových buňkách. Hexaploidní genom lničky seté, Camelina sativa, vznikl hybridizací tetraploida, genomově podobného Camelina neglecta, a diploida Camelina hispida. A jeho tři subgenomy zůstaly evolučně zachované od doby jeho vzniku do dnes. Výsledky výzkumu byly publikovány v prestižním časopise Plant Cell a dočkali se také velkého ohlasu v médiích. Podařilo se nám identifikovat rodičovské genomy plodiny lničky seté, objasnit její evoluční historii, stejně jako mechanismy zodpovědné za současnou podobu jejího genomu. Naše nové poznatky o historii genomu lničky seté poskytnou potřebné informace pro budoucí možnosti šlechtění této významné plodiny. Nové poznatky o historii genomu rodu Camelina nyní poskytují informace potřebné k prozkoumání možností budoucího šlechtění této významné plodiny. A podařilo se také popsat strukturu genomu dalších významných plodin z čeledi brukvovitých, příbuzných lničce seté, křenu a potočnice a zrekonstruovat evoluční historii asijského invazního druhu rodu řežišnice. Za úspěchem tohoto projektu stojí skvělá týmová práce. Spolupracovali jsme s americkými kolegy z Washington University a Missouri Botanical Garden, ale můj dík patří především českým kolegům, laborantkám a studentům a také skvělé podpoře ze strany administrativy CEJTECu. Ve výzkumu brasikáce budeme dále pokračovat a ve svém dalším projektu bych se ráda zaměřila na studium apomixie, tedy nepohlavního roznožování u rodu Bechera.